Teďka mám před sebou pana učitele Františka Staňka, je to učitel základní umělecké školy v Praze 8. Ano. A vy prý jste měli hromadu teďka úspěchů. No tak hromadu, tak největším úspěchem asi bylo v celostátním kole v Mikulově, že jsme mezi tou kopicí moravských cymbálovek získali druhou cenu, že jsme rádi, že s nima držíme krok, to je takový úspěch. Potom jsme byli na mezinárodním festivalu v Písku, kde si myslím, že taky naši hráči si získali publikum a vůbec máme radost z toho, že nás lidi rádi poslouchají a že děcka mají nějakou zábavu a dobře se jim hraje a zpívá. Kolik tam máte děti u vás ve škole? No, jako na celé škole? No myslím, na celé škole, no a... Na celé škole asi přes tisíc. No a já... to je veliké. No je, škole, no je samozřejmě škole. Velká škola. Já jsem, tohle to už je, jak bych to řekl, třetí generace lidových muzik, předtím jsem měl hudeckou a malou muziku, tu už odrostly, tohle to je třetí a už má zase přípravu malinkatou od září lidovou kapelu, která bude pokračovat a bude taky, hrajeme teda pořád ty moravský písně, nebo ty kopaničářský, valašský a tak dále, tam z toho kouta, z těch kopců. Teďka jsem se vás chtěl právě zeptat, co na to říkáte, když folklorista hraje jako jinší folklor, to znamená, že nehraje ten svůj. Jak se na to díváte, nebo chodí v jinším kroji, rozumíte, má svůj kroj, ale on se obléká do druhého, jinšího regionu. Ale tak proč ne, no, tak proč ne, tak když tomu pronikne, když se mu to líbí a když to cítí v sobě, tak proč by to nemohl dělat, no. No, my máme trošku na to jinší názor, například jako horňák, když vidím nějakého... Jo. Pražáka oblečená v horňáckém kroji, a, já trošku, vím. Rozumíte? No, hlejte, ale já vám řeknu slova pana Bařinky, který byl v porotě a ten říkal, že jako je konečně ta violka, konečně jedna z kapel, která tam jako uspěla, která hrála teda moravsky, jako já vím, že oni to cítí Pražáci, že oni chtějí hrát naší Moravu, ale no tak nakonec uznal jako, že to moravsky bylo. No ale chtěli byste dělat učitela na Moravě? Tam je to jednodušší, tam je to jednodušší, víte proč? Protože tam je prakticky každé páté děcko zpěvá. Já vím, že jo, no tak samozřejmě, no a tam je, navíc na Moravě tam je, jak bych to řekl, automaticky ty nejlepší třeba houslisti a tak dále, že jo, zpěváci jdou automaticky do cymbálovky, protože cymbálovka to je prestižní věc, která každá škola prostě se snaží, aby ta lidová muzika nebo cymbálovka byla to nejlepší, co je na škole. No, no a vy tam na té škole preferujete tu lidovou muziku? Ne, nebo? Já mám taky orchestry jako a tohle tu lidovou muziku tu dělám jako takovýho koníčka a hlavně teda pro děti, protože oni to berou a líbí se jim to a dělají to rádi a máme všichni potom z toho dobrý pocit. Hrávali jste v nějaké muzice lidové? No je, tak já teda... Aby čul jsem, že... Pardon, já vám skočím do řeči, omlouvám se. Čul jsem, že jste i zpívali. Dobře. Dneska doufám, že budete zpívat. No já právě asi nebudu moc, bohužel, protože chrapti Matovi asi dopadlo špatně a oni to, děvčata tamhle za mě odespívají. No ale jako tady k té muzice jsme skočili, se vám do řeči, jestli jste hrávali v lidové muzice. Jako já? Ano. Ano, prosím, tak já to teda profláknu, no já jsem učil 20 let na Moravě ve Slavičíně a měl jsem tam 15 let cymbálovku, takže jsem k tomu tak nějak, jak se říká, čuchnul a poznal jsem, jaký to je a aspoň můžu říct trošku, že tomu rozumím, proto tady takhle to děláme. No. Tak jste byli tam na té straně a pak jste se odstnuli v Praze? Pak vy jste Pražák? Ne, já jsem Jihočech. S rodinou zabitem jsme šli na Moravu a pak jsme se vrátili zpátky do Čech, já jsem šel sem do Prahy. A tak tady už teda budete až... Tady už, jo, jasně, ne, už nebudu nic měnit. Ne. Tak dobré, pane učiteli, já vám blahopřeju a držím vám palce, jste šikovný, máte tady šikovné děti, no a natočíme to a pak si to pustíme. Dobrý. Všechno, jak budu hrát ty děti. Ano, tak, děkuji. Nech se daří. Díky.